Velevážení. Neplačící, plačící, co? Říkej, nevím. Diváci. Kolega se zamotal, protože pan Kvínolog je napůl z Česka, napůl z Rakouska. V Čechách říká, že je z Třeboně, v Rakousku říká, že je z Wittingau. Tak. Takže čeština občas ho... A v Číně jsem Tržban. Ano, Tržban. My po tobě nebudeme chtít, abys mluvil slovensky, my jsme si pozvali do našeho pořadu mého kamaráda JJ, Kubu Jurového. Kubo, vítej. Ďakujem za pozvanie. Startupista, businessman, investor, VC a hlavně můj spolužák z Cambridge. Presne tak. Kde jsme se vídali spíše po večerech než na přednáškách, jestli to tak můžu říct. A myslím, že to je fair. I nějaké společné boje o nějaké trofeje proběhly. Všetko bolo, patrí to k tomu. Patří to k tomu, zažili jsme spolu úžasný čas na Cambridge a já teď sleduju Kubu nejen v Praze, ale taky v Americe, kde žije v podstatě je to půl na půl mezi Evropou a Amerikou. Primárne San Francisco, predtým LA a zvyšok je nějaká Možná pro naši diváky řekni ve 30 vteřinách, co je, nebo v 1 minutě, co je tvůj biznis, co děláš. Nejen tvůj biznis, jako, který řídíš, vlastníš, ale i to, co děláš třeba jako venture capitalist. Jasné, tak ešte raz, ja som Jakub a prevažne sa venujem technologickým startupom. To som robil posledných niekoľko rokov, už sa nepamätám. Často ve Forbesu. Často ve Forbes. A keď sa rozprávame o technologických startupoch, tak tá oblasť, čo ma primárne zaujíma, sú dáta. Data machine learning, posledných pár rokov sa toto skôr volá AI a tým pádom to je to miesto, kde som strávil asi najviac času. Popri tom samozrejme teda používam nejaký svoj kapitál na menšie angel investície, takisto pomáham v Kaya Ventures, kde robíme nejaké väčšie investície. No a snažím sa pozerať na ten svet, ktorý sa posúva veľmi, veľmi rýchlo. U nás firma, na ktorej trávim najviac času, sa volá DeepNote. DeepNote je dátová platforma, tým pádom dostávame sa asi do každého rohu toho AI sveta. Vidíme, čo sa tam deje a nejakým spôsobom sa s tým snažíme udržať krok a dúfam, že aj posunúť ten state of the art trošku ďalej. No a ty už si teďka říkal, že seš blízko tomu technologickému startupu, respektive startupování. A mě by zajímalo, co jsou ty technologie, protože ty si vlastně naznačil, tebe zajímají data primárně, nebo strojové učení. A co sú technológie v tom obecném? Jde to vôbec nejak ako definovať? Neviem, že som ten správny človek na to, aby som toto odpovedal. A v mojom svete technológie sú taký, že extremely narrow pohľad. A rozprávame sa prevažne o softvéri, či už B2B alebo B2C. Každopádne asi vieme, že napríklad na to, aby sme spravili niečo v svete AI, tak sme sa posunuli veľmi, veľmi ďaleko od softvéru. Naozaj tá integrácia musí byť až na tej hardwareovej úrovni. Niečo, čo sa v posledných rokoch až tak veľmi neriešilo. Hardware historicky nebol veľmi sexy business. To sa úplne otočilo, 180 to spravilo za posledných pár rokov a vidíme, že práve to miesto je to, kde sa koncentruje veľmi veľa kapitálu. Ty jsi to vlastně hezky teď řekl, od softwaru k hardwaru, tak mnoho našich diváků, divaček zná NVIDIA a jejich pana majitele v koženém křiváku, jak se podepisuje fixama na ňadra Faninek. To je přesně krásný příklad hardware firmy, ale my tu máme i další. A vlastně ta první otázka, kterou my si klademe v našem podcastu velmi často. Když se podíváme na 10 největších technologických firmy s největším kapitálem, firmy, které mají největší drive, tak tam vidíme americkou vlaječku, čínskou vlaječku, občas vlaječku Jižní Koreje, anebo Čínské republiky. Druhé Číny. Proč tam nevídáme žádnou evropskou? Tiež by som chcel vedieť odpoveď na túto otázku. A na konci dňa to bude tým ekosystémom. Ekosystémem. Asi na to není iná a jednoduchšia odpoveď. Co to je ekosystém? No, dám príklad. Hej. Existuje nejaký founder, to v Európe. Mimochodom, tých founderov v Európe je veľa. A podľa nejakých štatistík za posledných pár rokov dokonca vzniklo viacej founderov v Európe ako v US. Ale aké majú možnosti tí foundery? V
prvom rade zakladať nejakú entitu, také tie základné veci na tých prvých pár dní a prvých pár mesiacov budovania firmy. SROčko. A to proste robiť v Európskej únii, kdekoľvek v Európskej únii je extrémne ťažké. Niektorým štátom to podarilo o niečo lepšie ako iným. Estonsko je super, ale stále to nemá nič spoločné. Nechytá sa tam tú situáciu, kde ja môžem prísť na internet a napísať stripe.com/atlas, tlačiť tlačítko a do konca dňa mám svoju Delaware C Corp. To je začiatok. Pokračujeme ďalej a hovoríme si, že OK, tak čo taký kapitál? Množstvo kapitálu v US versus Európe, rozprávame sa proste o rádovo iných číslach, približne, hej, že 5 až 10 krát viacej kapitálu v tom US. Ale dajme tomu, že som super founder, viem, čo robím a není problém narealizovať aj z tých lokálnych európskych fondov. Na druhej strane, prečo by som to robil? Viem, že US je ako taký stále asi najväčší market. Keď sa pohybujem hlavne v tých dátových technológiách AI, to je to proste miesto, kde sa veci dejú. Radšej zoberiem smart money a proste vždycky nejaké peniaze sú zelenšie ako iné. A aj ten spôsob, ako dlho mi to trvá narealizovať US bude výrazne rýchlejší. Ale dajme tomu, že som ten founder a hovorím si, že nie, že ja som ten fakt národovec, chcem dostať tu, chcem budovať ten lokálny ekosystém, tak už som teda aj založil firmu, už mám nejaký počiatočný kapitál a príde na nejaký growth. A znova, keď sa rozprávame o nejakom growth stage investovaní, US market to určite valcuje a začína tam byť iný problém, začína byť problém s talentom a to je práve, kde sa dostávame k tomu ekosystému, k tej druhej strane toho ekosystému. Ja nemám na výber. Ja musím ísť do zahraničia a hajrovať tých experienced execs, lebo v Európe proste nevzniklo až tak veľa firiem, kde by si tí ľudia mohli naučiť. Ja môžem robiť veci ako prinášať ľudí z zahraničia naspäť do ich rodnej zeme a mať nejaký taký noble podstón k tomu. Predsa len ako founder ja potrebujem ísť to najľahšou cestou, nepotrebujem si sťažovať život a viem, že tá US pobočka a ten US office skôr či neskôr proste príde. Když se teď podíváme teda na ty evropské firmy, jak moc vlastně jsou technologický, tak řekněme, že tou špičkou dneska v oborech, v těch odvětvích svých je určitě SAP i ASML, ale potom jak moc technologický, jako, jo, když jsme se vlastně bavili na začátku o té definici, jak moc technologická firma je Booking.com, jak moc technologická je Spotify, Prosus, od který je tady řada těch grafů nebo obrázků, to je vlastně investor, to ani není v zásadě technologická firma jako taková. Pak když se podíváme na ty startupy, které se přeměnily na ty dekakorny, to znamená, mají větší hodnotu než 10 miliard dolarů, tak vlastně vidíme tam hodně fintechů, to ano, ale co to vlastně jako celkově vypovídá o tom, že v Americe to, co ty si už říkal, jsou všechny ty vlastně technologické firmy, to, co teď frčí, řekněme, a v Evropě máme tohle, tak o čem to vypovídá? Keď sa pozrieme na tieto dva grafy, tak vidím tam technologické firmy na oboch stranách. Dokonca by som povedal, že ten ľavý graf, všetky SAPy, všetky SMLs, Army sú oveľa viacej technologické firmy. To, čo ma skôr zaujíma na tomto grafe je, že na týchto grafoch je, kedy tie firmy vznikli. A predsa len toto už je, dá sa povedať, že je mne iná generácia. A keď sa rozprávame o nejakých tých starečných startupoch, tých unicornov, ktoré sú v US, tak netreba to preháňať. Že Airbnb sú stále hotely, Uber je stále taxi service. Keď to porovnáme s Armom alebo ASML, tak tá technológia je na inej úrovni. Mňa skôr potom zaujíma tá otázka, že znamená to, že hard tech je až o toľko lepší biznis? Lebo historicky investovať do 200 B2B SaaS enterprise focused startupu bolo výrazne jednoduchší spôsob, ako zarobiť peniaze. Jo, takže to je možná ten důvod, řekněme.
Tam potom další věc, co se nabízí, tak, nebo chceš? Ne, Můžu pokračovat volně. My tady vidíme tu velkou americkou sedmičku, řekněme, a pak tady vidíme, v jakých všech oblastech, řekněme, působí. Ono se to vlastně dělo přirozeným způsobem tak, že všechny ty firmy začínaly v nějaké poměrně úzké oblasti a potom se postupně rozšířily do těch dalších. Taková americká verze asijské super apky. Ano, že oni dokázali rozšířit, vlastně šli do šířky, nikoliv vertikálně. A možná už to vlastně, možná jsi na to odpověděl, jako čím to je, že možná to je tím prostředím, ale máš ty nějaký jako důvod, proč vlastně to Evropě neumíme, protože všechny ty, hnedka tě pustím ke slovu, omlouvám se, když se podíváme na SAP, na ASML, to jsou vlastně vertikální všechno firmy, to ani se nerozšiřují. Myslím, že tam sú dva dôvody. Prvý dôvod je nejaký inherentný drive. Hej, proste vidíme to, ten americký hustle a to proste, to sa nedá, ani sa nedá obísť a viem si predstaviť, že tých podnoží a tých ambicioznych ľudí v tom americkom startupe, ktorí prídu s tým nápadom, že poďme ešte spraviť toto a ja si tú pobočku vezmem pod seba a rozšírim to, bude o niečo viacej ako v tej Európe. Zároveň, keď sa pozrieme na tie európske firmy, to je naozaj hard tech. A skúsiť z toho niečo extrapolovať a presunúť sa z jedného hard techu do druhého hard techu. V podstate začíname, si hádžeme koskou úplne odznova a nie je jasné, že niečo, čo vyšlo raz a potom sme to investovali desiatky, stovky, možno nejaké bilióny dolárov. A keď to spravíme znova v inej vertikále, tak to bude znova fungovať. Jak velký rozdíl, a ty se pohybuješ v obou těch světech, to znamená v Evropě, v Americe, my s Danem jsme se pohybovali v Evropě, v Ázii. A jak velké procento toho amerického úspěchu je? Ty jsi zmínil hustle, zmínil zdravost a ekosystém. A jak velký podíl má, já bych to nazval, já nevím, jak to říct česky, perception economy. Jo, to znamená, když je něco hard tech, tak já prostě tu sklenici musím vyrobit, musím si na ní sáhnout. Jo, Němci v tomhle byli skvělí, prostě combustion engine, udělám k tomu dobrý design, vznikl Mercedes. Škálovatelné, je to Mercedes, to auto se 4 kolama, já neumím udělat moc perception, jako udělám dobrý marketing, najmout dobrého designéra. Ale ve chvíli, kdy se podívám se i třeba... Promiň, já ti možná do toho skočím, protože když se teďka podíváš do Číny, co dělají čínské automobilky, které to dokážou, tak z mýho pohledu to dokonce, samozřejmě, firmy, tím mám na mysli NIO, mám na mysli BYD, jsou to vlastně trošku jiné technologické firmy, ale začaly taky vyráběním, tím, že začaly vyrábět auta, ale vem si, kam se posunují. NIO, BYD, obě, AI. Ne, já tím chci říct něco jiného, chci říct to a vracím se k tomu ekosystému. To znamená, v Evropě, když chci nahajrovat zaměstnance, musím mít v Evropě daleko víc něco na stole. Chci peníze od banky, musím ukázat sklenici. Kdežto v Americe, a můžeme nazvat perception economy, wow efekt, že někdo jde za jménem, v Evropě můžeš mít jméno, ale ve chvíli, kdyby ty dneska začal říkat, dejte mi peníze na to, že otevřu sklárny, které na Šumavě vždycky byly, tak si banka bude klepat na čelo. V Americe si klepat na čelo nebudu, protože ano, to je trader, tady něco vybudoval, něco říká, má nějaké názory, proč bychom mu nedali peníze na to, aby otevřel sklárnu? Podľa mňa skúsenosti, keď sa pozrieme na predošlé successes v Európe, ono to naozaj musí sa niekoľkokrát stať na to, aby si ľudia uvedomili, že tam za tým niečo je, aby to študovali. Štandardný problém tých ekosystémov, že musí tam byť nejaká prvá lastovička, ktorá to ukáže, že áno, toto sa naozaj dá. Vyzerá to veľmi ťažko, keď sa to pozrieme prvýkrát, tak povieme, že taký IC, taký engine, akože spraviť toto není šanca, ale keď s tým strávime nejaký čas, niekoľko rokov, tak začneme uvedomovať, že OK, tak to sa dá spraviť tak, toto vieme outsourcovať niekde inak, niekde inde, a toto vieme spraviť aj in-house a zrazu to začne byť výrazne taký predstaviteľnejšia cesta k úspechu.
Ja by som mal povedať ešte jednu vec k tomuto. Ja si myslím, že veľká časť práve tohto, tej schopnosti zobrať ten risk a skúsiť zopakovať to, čo sa už stalo predtým, vychádza práve z toho existujúceho nenutne independent kapitálu, ale kľudne od vlastných peňazí, ktoré majú tie už existujúce unicorny, scale-upy a Fortune 500 companies. Predsa len tá schopnosť robiť M&A v Amerike je znova rádovo vyššia. A keď už mám ten v Európe nádherný automobilový priemysel, keď mám nejaký super motor, super, tak môžem prísť za jedným z veľa výrobcov automobilov, postarajú sa tú distribúciu. A toto isté platí v každom inom odvetví. Ak mám ten znova svoj B2B SaaS startup, ktorý dokáže predávať iba pre ten HR team a existuje nejaká iná firma na svete, ktorá už má iný produkt, ktorý distribuovala medzi 80% Fortune 500 company HR teams, predsa len to bude oveľa jednoduchšia story, ako začínať toto odznova. Když se podíváme tady na druhou stranu, vidíme, že počet startupů, které jsou financovaný právě rizikovým kapitálem nebo venture capital, tak v Evropě není jako nějak zvlášť malý. Dokonce jako v některých aspektech překonáváme i Asii jako takovou. Na druhou stranu přesně se nám tady jako potom vytváří toto vákuum, řekněme, že jo, i Čína vlastně, když se podíváme na ty firmy, které vznikaly jako malinké, že když si vzpomeneme na Alibabu, na Tencent, to jsou prostě přesně typ firm, který by vznikl v Americe, jo, že jo. Tak potom nám tady vzniká to vákuum v těch dalších firmách. A mě by zajímalo, co ty vidíš jako, ty už to naznačil do jistý míry, ale jak je možný, že z toho počtu vlastně těch firem to tady nedokážeme dotáhnout do té jako větší, je to jenom tím ekosystémem nebo ještě něco vlastně tě napadá, co by mohlo hrát roli? Jestli celkově třeba i způsob financování právě přes, i když tady vidíme, že venture kapitál, ačkoliv v Evropě nemá takovou velikost jako v Americe, tak přece jenom se tady dokáže prosadit navzdory tomu, že my v Evropě jsme tradičně založený na bankovním financování. Ekosystém se dá vybudovat, to nie je problém, trvá to čas. A buduje se v Evropě, myslíš, nebo ne? Každý startup, čo vzniká nejakým spôsobom, buduje ten ekosystém. Otázka je, či ten ekosystém rastie rýchlejšie tu, alebo je tam nejaký je tam už nejaký existujúci trend, s ktorým sa, voči ktorému sa ťažko bojuje. Dám príklad. Začínam firmu, povedzme si Spotify. Myslím si, že obrovský úspech, bolo to veľké šťastie, že sa to vybudovalo práve v Európe, lebo to, čo oni potrebovali budovať ako ten ekosystém, to naozaj trvalo veľký čas. Spraviť všetky díly, naherovať tých správnych ľudí, toto je svet, kde ak niečo začne fungovať, spraviť to znova nie je až také ťažké. Hlavne teraz, keď môžem prísť za AI a povedať, že AI, poď mi skopírovať tento startup, tak každý deň sa počíta a každým dňom, čo ja musím hajrovať môjho VP of Engineering, zatiaľ čo môj competition v US už má 3 VP of Engineering, o toto je ťažšie. A potom... Lidský kapitál. Lidský kapitál je veľmi veľký problém. No a potom to, čo sme sa už rozprávali, čo sa stane potom, keď už mám niečo naškalované, čo je moja cesta k nejakému exitu. Vždycky to bude nejaký M&A, alebo to bude IPO. M&A sa deje výrazne viac v tých existujúcich trhoch. Kebyže mám na výber a robím IPO pre svoju firmu, málo kto si vyberie London Stock Exchange. Revolut je jeden z nich, ktorý by to možno zvážil a pre nich by to dávalo zmysel. A pre druhú väčšinu iných technologických startupov ten Nasdaq alebo NYSE sú stále lepšie možnosti. Ještě k ekosystému. Já jsem osobně zažil 4
ekosystémy budované na zelené louce. Jsou to ty slavné asijské free trade zones. Tianjin, Shanghai, Shenzhen a žil jsem v Hongkongu dlouho. V Hongkongu Hongkong University of Science and Technology, kde jsem já učil, byla založena v roce 1991. Dneska to je mezi top 50 nejlepšíma univerzitama na světě. Na zelené louce vybudovali. Vedle toho vybudovali regulatorní sandbox pro všechny fintechy, startupy, whatever. Vybudovali, to znamená regulatorní sandbox pro naše diváky znamená, že můžu si ty věci dělat regulatorně tak trochu na divoko. Podobný regulatorní sandbox byl v provincii, už zapomínám, Hangzhou. Hangzhou město je provincie... Anhui? Ne. Vejš? Ne, Hangzhou je pod Šanghají. No je to vedle Šanghaje, no. Ano, pod Šanghají, no vidíte, už jsme Jiangsu? Jiangsu je na sever, tak příteli drahý, to jsme teda dopadli. Já to najdu. Ty si vzpomeň, v Hangzhou je centrála Alibaby. Tak. A centrála Alibaby měla možnost dělat svůj payment gateway, to znamená ten Ant Financial totálně bez jakékoliv regulace, asi 7 let. Zhejiang, tak jsme dopadli. Už jsme příliš dlouho v Evropě. To znamená, ono to budovat jde. V Tianjinu z toho velmi profitovaly firmy i jako třeba Boeing, který tam měl svoji asijskou centrálu. Musí se chtít, musí být vůle od politiků a velkou částí jsou vlastně to, co známe z Anglie nebo pak především z Ameriky, to jsou univerzity. To znamená, my jsme natáčeli s Mirkem Zámečníkem, naším dalším slovenským kamarádem, k významným ekonomem českým a zeptali jsme se na jednu otázku, kdyby se najednou stal českým premiérem, co by byla nejdůležitější věc, co by udělal pro růst české ekonomiky. On řekl, okamžitě otevřít české univerzity pro všechny ty, kteří chcou odejít z USA. Využít Donalda Trumpa a všem okamžitě nabídnout, nabídnout tady access. Super. Nepoznám tú situáciu v Číne. Každopádne, keď sa podľa to pozerám z nejakej Game Theory, znova pre toho foundera, ten founder je nejakým spôsobom asi smart. Rozhodol sa vždy robiť firmu a má na to, aby dotiahol na nejaké biliónové valuácie. A ako náhle máme veľmi voľný trh a schopnosť presunúť sa z jedného kontinentu na druhý kontinent bez akýchkoľvek problémov. Nemám tam žiadny friction, proste môžem to spraviť akokoľvek. Predpokladal by som, a to musíte povedať vy, že Čína nebude úplne ten istý prípad a schopnosť tam budovať nejaký lokálny ekosystém bude výrazne viacej, či už podporovaným vládou, alebo nejakými inými lokálnymi zmenami. Významně vlastně lokální charakter. Mm-hmm. Jo, ono to začínalo, že když v Číně začínal přechod na tu tržní ekonomiku, nebo sociálně tržní socialismus, pardon, to je ten správný pojem, tak tehdejší prezident, on nebyl prezident, tehdejší vůdce Deng Xiaoping přišel s nápadem, že oni začali vytvářet vlastně zóny uvnitř Číny, které byly regulatorně úplně vně, úplně vyřazeny. A tam vlastně to byly takový inkubátory vlastně firem a toho, jak se Čína začlení do světové ekonomiky, takže přesně tam to začalo a postupně se začalo aplikovat a tím, že Čína je hodně decentralizovaná země, tak vlastně každá ta provincie i každý to větší město si hraje trošku na svým vlastním písečku, takže proto nám tam vznikají ty centra, že někde vlastně tahle provincie je úspěšnější, tahle míň, protože to právě záleží na tom, jak moc osvícený je ten který politik. Ale teďka jak ty si, nebo chceš něco k tomu dodat, nebo? No, ono to mi dáva veľký zmysel a skoro rozmýšľam nad tým, čo sa stane s nami v Európe. A vieme, že AI je celkom veľká vec, už to nie je kontroverzná téma, ale tá regulácia je presný opak toho, čo si práve opísal. Jo, ano, přesně. Vlastně to je něco, co my tady kritizujeme asi dlouhodobě. A právě v téhle souvislosti mě možná i napadá, když ty si zmínil možnost příchodu amerických akademiků do Evropy, často možná i zpět, protože to můžou být i Evropani v mnohých případech,
tak my když se podíváme zase tady na to, jak vypadá financování, že ty největší americký techy vlastně vynakládají na investice do technologií víc než v evropská 27 dohromady, tak je možný to třeba v kombinaci s tímhle návratem akademiků jako vůbec změnit, když i se bavíme o těch regulacích právě? Dôležité rozlišovať early stage startupy a late stage startupy. Early stage kapitál versus late stage kapitál. Jedna vec, ktorá nám hrá do kariet, minimočne, je, že ten early stage kapitál tu máme. A realisticky, kebyže dneska máte fond, nemá zmysel, sú niektoré fondy, robia to veľmi dobre. Každopádne znova tá ľahšia cesta pre venture kapitalistu je pozerať sa na tie early stage startupy, pomáhať im expandovať. Namiesto, aby som sa snažil ich udržať silou, mocou pri každú cenu tu práve v Európe. Radšej sa zameriam na seed stage, series A stage, udržím si ten podiel a budem rásť s nimi. Každopádne viem, že series B, series C, series D a ďalšie kola už asi budú veľmi pravdepodobne vedené zahraničným, tým myslím, US kapitálom. Zajímavá poznámka. V Londýně, když člověk mluví s tím londýnským ekosystémem, je zajímavé, jak my na kontinentu máme jiné problémy než v Londýně. V Londýně přesně nadávají na to, co ty bys nám na kontinentu doporučil jako recept, protože jsou o ten krok dál. Takže samozřejmě londýnský ekosystém říká, my tady jsme schopni udělat Series A, ale pak nám vlastně všechny firmy vyzobe Silicon Valley a my jako Británie už říkáme goodbye. Ale to asi je život, prostě ta síla těch peněz, s tím se asi nedá nic dělat. Je veľmi ťažké voči tomu bojovať a znova, vracame sa k tomu ekosystému. Boli krajiny, Rumunsko, ktoré nemalo absolútne žiadny ekosystém. Prišiel UiPath a zrazu, áno, trvalo to niekoľko, myslím, že 10 rokov, kým sa tá firma vybudovala, ale zrazu, čudujú sa svete, prišli investori a tie najväčšie, dajme tomu, že top tier VC firms, ktoré by predtým ani len nezakopli o túto časť Európy, zrazu vysielajú delegácie, robia partnershipy, snažia sa skamarátiť s tými lokálnymi firmami, snažia sa ich skonvertovať na nejakých scoutov pre nich a potom im pomáhať ďalej rásť. Když se podíváme třeba v Číně, se omlouvám, že tam furt zacházíme, ale když se podíváme do Číny, tam my jsme zmínili jedno centrum Shenzhen, ale jsou i další technologická, ale vždycky jsou soustředěny ty firmy klíčové do nějaké lokality. Jako poměrně, není to přes celou Čínu, ale je to v konkrétních místech. V Americe je to zase v Silicon Valley jako dominantní vlastně technologický prostor. V Evropě se nám, dejme tomu, začíná vytvářet jakási spolupráce mezi Británií, Francií. Jo, tady jak máme na grafu ten prostor, je to důležitý, jako mít tu koncentrovanou lokalitu, kde probíhá podporuje se to, jsou tam ty synergické efekty. Veľký buzzword momentálne, talent density, nielen čo sa týka ekosystému, ale priamo aj tvojej vlastnej firme. To sa proste nedá obísť. Keď prídem večer domov a idem na pivo s kamarátmi, je veľký rozdiel, že sa rozprávame o tom, že aké firmy ideme spolu ekvárovať a kto čo robí. Nebo jak hrála Slavie se Spartou. Presne tak, jo. Presne tak. Tá koncentrácia je má obrovskú silu. A na tomto super obrázok nie je to to scale. Hej, že keď sa pozrieme na túto bublinku, ja príjem do San Francisca, zavolám si Uber a do 5 minút mi príde auto a pri najhoršom trafiku na úplne druhý koniec toho San Jose som do 2 hodín. Keď sa pozrieme na tú druhú, ak sa mi zrovna podarí nájsť ten lístok na Eurostar, tak ako za nejakých 5 hodín možno budem na tej druhej strane. Takže bohužel to jako je další nevýhoda, řekněme. Je to obrovská nevýhoda. My jsme i, když mám tady už to, jo. Teďka tato analýza vlastně, nebo hodně těch obrázků je od Prosusu a
ten Prosus v té analýze hovoří o tom, že jednou z těch překážek je to, co jsme teďka vlastně zmínili a mohli by se mu to nazvat, dejme tomu nějaký fragmentovaný trh, že my opravdu nemáme, že tím Evropa trpí vlastně nejenom v té technologické oblasti, ale tím, že máme pravidla každá jiná v těch jednotlivých zemích, tak to bohužel jako obchodně nebo biznisově to Evropu trošku sráží. Jako další důvod, že to nemáme právě, ano. Ale to je zrovna ten scale, o ktorom sa rozprávame. To je ten problém, ktorý nastane. A early stage, veľkosť Českej republiky, že to nie je až taká malá krajina. A moje prvé 2 roky budem fakt bojovať za to, aby sa mi podarilo vôbec saturovať tento lokálny market. A keď sa aj pozriem na nejaké úspešné startupy, Facebook tiež začínal na veľmi malých miestach, bolo to ich stratégia, to je to, vďaka čomu boli schopní vôbec spraviť ten dent in the universe a až potom stade nejakým spôsobom expandovali ďalej. Takže to je znova niečo, čo nám hrá do karát. To, čo sa potom budeme ale musieť rozprávať a čo sa budeme musieť báť, je, že ak nájdem to, čo funguje, aké ťažké je to zreplikovať a keď mi to bude trvať fakt dlho otvoriť nový market, presnúť sa z jednej krajiny do druhej krajiny, to je to miesto, kedy môže prísť moje US competition. Když řeknu příklad z oblasti, kde Evropa je dobrá a kde z hlediska kvality výzkumu a vývoje je před Amerikou i Čínou, asi jediná oblast je farmaceutický výzkum, tam vlastně funguje to, co jsi teď řekl. Vlastně zcela standardně farmaceutický výzkum je in 4 stages, preklinický, to jsou ty Petriho misky, nebo dneska daleko víc 3D modelování molekul pomocí AI, ale v podstatě mám nějaký výzkum bez lidí, pak nějaké myšky laboratorní a pak mám klinický výzkum 1, 2, 3. A v podstatě kvalitní vývoj je v tom, že podobně jako třeba u startupu, já v každé té fázi rajzuju peníze nějakým jiným způsobem. Zároveň ve farmacii ještě výhoda, že v jeden ten samý moment ta molekula je asset a liability, podle toho, jaký účetně s ní zrovna pracuju, takže s tím se dá jako velmi krásně hrát. Ale ano, kvalitní evropské univerzity prostě prodávají tu prekliniku, co to rychle jde. Naučili se to by the way od Mayo Clinic v Minnesotě, což je nejlepší dneska místo na světě jako na univerzitní výzkum v biotechu. Mít schopnosti tohle tlačit, určitě Česká republika by to zvládla, měli jsme tu pana profesora Holého, který vymyslel spoustu léků, ze kterých ten jeden ústav Akademie věd žije doteď, ale zase jsme na začátku talent density a mít schopnost ty české univerzity odevřít světu. Což se českým pánům profesorům moc nechce. A talent density v prvom rade schopnosť vyfiltrovať ten class of computer science students. Ja som mal tu možnosť študovať aj v Brne na Masarykovej univerzite, mal som aj tu možnosť študovať neskôr na Cambridge. Viem to porovnať, zatiaľ čo nie sú to úplne apples to apples, ale zatiaľ čo na undergrade v Brne nás tam bolo 500 v tom ročníku. Dalo sa veľmi ľahko prejsť cez tie ročníky bez toho, aby sa niekto až tak veľmi snažil. Na takom Cambridge dostať sa tam už niečo znamenalo a ľudia boli veľmi motivovaní a tým pádom aj aktívne pracovali na študentských spolkoch, združeniach, side projektoch, vymýšľali spolu veci. A druhá vec, čo bol veľký rozdiel medzi týmito dvoma univerzitami, je, toto bol nejaký čas späť, zatiaľ čo v Brne, nazvime tomu, že status symbol, to, čo sa všetci pokúšali po tom prvom alebo druhom ročníku dostať ten summer internship v Red Hatte za 170 korún na hodinu a teraz nič proti Red Hattu, super firma, je to, bolo to výrazne iné ako na tom Cambridge, kde sa v tom čase pamätám si prednášky od Google, Facebooku, Yelpu, ako sa bili, aby tam proste mohli chodiť na ten útorok proste nekresťanskú hodinu, iba tam, aby tam dali nejakú prednášku a porozprávali o tom, ako je to super pracovať. Presne tak. A rozprávali sa o úplne iných platoch. A kebyže náhodou niekto si povie, že OK, tak
nechce byť ešte zahádzaný peniazmi. Hneď vedľa toho tam bol Entrepreneur First, ktorí takisto prišli nahovorili tých študentov, poďte radšej robiť firmy a dáme vám tu nejaký maličký kapitál, zmečujeme vás s nejakými inými motivovanými foundermi, niečo spolu vybudujete. Tento push, taký ten externý pressure toho environmentu, ja som nič také v Brně nezažil. Tahle debata není ani o Česku jako takovém, ani o zdravotnictví, ale já znám mnoho podobných příkladů, o kterém ty říkáš ohledně Masarykovy univerzity v Čechách. Že vlastně ve chvíli, kdy už se začne budovat nějaké Center of Excellence, tak jde hlavně o to, jak to nalakovat, teď omlouvám se, že použiju tenhle termín, neumím lepší, nalakovat na růžovo, převést tam pár stávajících věců, které už mám, a pak získat dotace na platy. Nechci se nikoho dotknout ani v pražském ekosystému Univerzity Karlovy, ani v tom brněnském Masaryčky. Nebudu teda říkat ad hominem ty instituce, ale v podstatě v Čechách máme dneska, řekněme, 8-10 samostatných vědeckých institucí za velké evropské peníze, hlavně teda ty betonové, protože se lil beton do země, kde hlavně udržet to, že tam pracují jen a pouze Češi. Nebo jen a pouze Čechoslováci. A na druhej strane možno zaujímavý pohľad. Keď som odchádzal, keď som sa presúval z Brna do Cambridgeu, tak som si myslel, že wow, to bude iný level. A vo veľa oblastiach ten iný level naozaj bol. Keď sa však ale pozriem na kvalitu tej výuky, tak ja som niekoľko mesiacov tomu nerozumel. Som si myslel, že sa niečo stalo zle, ale ten štandard, na ktorý som bol zvyknutý na Masarykovej univerzite, v kvalite materiálov, toho, koľko som sa toho naučil, keď som to potom porovnal s tým Cambridgeom, to bol úplne iný svet. Kebyže sa naozaj, že my máme tie univerzity, ktoré naozaj učia veľmi dobre na veľkej škále. Otázka je potom, čo s tým robíme, s tým talentom. Mně napadá, my tady máme vlastně ukázku z rožnovské On Semiconductor, což je pro diváky integrovaný výrobce čipů, to znamená, že poměrně netradiční případ vlastně, protože v polovodičovém průmyslu zpravidla máte všechny ty jednotlivé fáze oddělené, nikdo se tomu moc firem není, které by se věnovaly všem těm fázím. Nicméně je to zase trošku jiný příběh, než o čem vlastně se bavíme, protože tohle není startup. Tohle už je rozvinutá firma. Teďka se čeká na schválení toho zda, protože český stát přišel s tím, že podpoří tuhle firmu v dalších investicích. No, on se mi vlastně řekl, že tady zainvestuje nevím kolik miliardů dolarů, dejme tomu, a český stát řekl, dobře, my vám na to dáme pobídku, teďka se čeká, jak vlastně se k tomu postaví Evropská komise, což mimochodem nám ukazuje zase to regulatorní prostředí trošku, jak to vypadá. Nicméně, mě vlastně teďka, jak se tady bavíme, ještě napadla jedna otázka k tomu, a než na ní zapomenu, tak ji radši řeknu hned. Tahle firma je v Rožnově. A mě vlastně jako napadá, my tady máme rozvinutou technologickou firmu, která by nám vlastně mohla pomoct vybudovat takový to, co ty říkáš, ten ekosystém, ale jako tím, že je v Rožnově... A je to problém? Já nevím právě, proto se ptám. Keď sa pozrieme na Fairchild Semiconductor, takéhoto praotca všetkých Intelov a všetkých čipových technológií, to tiež bolo v podstate in the middle of nowhere. Predtým, ako bol Silicon Valley, tak to bola proste kalifornská napol púšť. Takže dá sa vybudovať niečo z nuly. Znova otázka je, že chceme si robiť život ťažším, alebo... Jasne. A nie vždy to je nutné. Každopádne z toho sa veľmi teším. Toto je, myslím, že veľmi, veľmi super krok. Tie čipy, aby sme sa teda pochopili, to nie sú tie čipy, o
o ktorých počúvame z médií. Nie je to tá Nvidia, nie je to AMD, nie je to Intel. Každopádne nemôžeme očakávať, že pôjdeme z nuly na Tajván s prvou fabrikou. A to je to, myslím, že super nápad. Myslím, že sú to nejaké $2 miliardy, o ktorých sa rozprávame, ktoré prišli na dodatočnú investíciu, kde by sa robilo SiC. A neviem, akom to je momentálne štádiu. Každopádne každá vec, čo dokážeme spraviť na vybudovanie toho ekosystému, však úplne poďme na to. Čeká se vlastně jenom na to schválení. Myslím, že to je všechno připraveno. Jednu poznámku, což je normální. My uvažujeme v nějakých rovnicích vzorcích, to znamená, my chápeme Rožnov pod Radhoštěm jako součást České republiky, jako se tady trošku smějeme, že to je periferie České republiky. Rožnov pod Radhoštěm je součástí, nebo je velmi blízko jednoho velkého ekosystému. Na toho polského. Když se podívám na druhou stranu hranic, co tam Poláci dělají, tu obří aglomeraci, kdy pospojovali asi 20 měst dohromady, získali obří peníze. Zároveň, když se podívám, jediná země, kde jsou velké fondy americké ve střední východní Evropě, jsou Poláci. Polsko bylo jedných prvých krajín, kde přišli Google, Microsofty a podobně. No Varšava vlastně konec konců dodnes je. Nejen Varšava, protože na rozdíl třeba od Čech, Francie a Británie, to mají všechny ty 3 státy společné, my jsme monocentric. My máme Prahu a zbytek, Paříž a zbytek, Londýn a zbytek. Němci a Poláci jsou jiní. Tam je těch center excelence daleko víc. To znamená, v Polsku to není jenom Varšava. Těch podobných Varšav je tam třeba 5 a 6. Podobně jako v Německu. Frankfurt, Mnichov, Bonn, Berlín, Drážďany. Prostě daleko víc center, kde jsou ty firmy. Stuttgart. Mě ještě napadlo, my jsme se tady bavili o financování veskrze jenom přes ty soukromé nebo přes soukromý kapitál, ale my tady vidíme, to jsou vlastně výdaje států a podíl pracovníků ve vědeckém výzkumu. Jak vlastně vůbec důležitý je vliv toho státního kapitálu, nebo, protože to je jiná věda, pochopitelně to tady, co vidíme, tak vlastně stát zpravidla financuje převážně tu základní vědu. Jak je to důležitý pro ten technologický sektor jako takovej? Má to váhu vůbec, nebo ne? First principles, asi tam niečo bude. Ako to funguje v praxi. Popravde tak ďaleko som sa nedostal. To, čo ale viem, že keď sa pozriem na tento graf, tak vidím, že tam vidím 1,83% výdaje z GDP na viedu a výskum. Porovnáme to s Spojenými štátmi 3,5-3,6%. A porozmáme to s Európskou úniou 2,2%. A áno, Európska únia hovorí, že nastavili si target a teda chcú minúť tie 3%, dostal 2,2%. Takže 1,83 je stále menej a asi sa to na niečom odzrkadlí. Aký veľký to bude mať efekt? Neviem povedať. A z toho ještě část vlastně je ten beton, protože... Je to beton. Což je smutný ještě o to víc. Ano, nelžeme si v Čechách, nechci si majorita, ale řekněme velká část peněz na vědu jdou subvence na platy. Na platy a beton. Teď mě ještě napadá vlastně, protože v této souvislosti je to podobné i se zbrojením, kde ty stanovený 2 minimum, a dneska vlastně už se cílí na 3, na 4% HDP, tak vždycky záleží, kam ty peníze v tom zbrojení jdou. Protože veskrze to často není přímo na zbrojení. Tohle mě zaujalo, ptal jsem se, v součástí 2% jsou i penze vojáků. Tak mě zajímalo... Výsluhy. Hodně často se totiž mluví o spojení toho, že technologie byly v minulosti do značné míry ovlivněny tím, co se dělo ve vývoji v rámci armády právě. Armádního internet, konec konců, to vlastně o tom se mluví, jakože o armádním výzkumu. Mimo jiné je toho samozřejmě víc. Je to důležitý i dneska třeba, když se třeba podíváme, protože mě napadá Ukrajina, Rusko, typicky to, jak se posunuje vývoj v oblasti dronů třeba, technologií obecně, tak asi to hraje roli. Je to tak? Určite áno. Myslím si, že netreba pozerať na to, že skade ten výskum prichádza. Ak to bude prichádzať z armády,
fajn, ak to bude prichádzať z iných sektorov, fajn. Tie applications sa potom nájdu. Ale keď sa ešte pozorám na tento graf, tak vidíme, že tie peniaze úplne nejdú na možno tie najviac efektívne miesta. Možno je fajn povedať, že koncentrácia výskumníkov v Európe versus US je v skutočnosti približne rovnaká. Keď príjmate univerzity, tak ten talent je relatívne rovnomerne distribuovaný. Historicky bolo veľmi ľahké prísť a vlastne pre US spraviť nejaký brain drain a dostať tých výskumníkov na ich vlastnú pôdu. To je zase možno naše šťastie, že áno, rozprávajú o tom, chceli by v tom pokračovať. Tá exekúcia na to nevyzerá. A momentálne vidíme, že to asi prichádza, je presný opačný trend. Takže double down na to, o čom sme sa dneska rozprávali. Poďme spraviť všetko možné na to, aby sme tých výskumníkov dostali k nám, na naše univerzity, lebo myslím, že máme čo ponúknuť. A to je optimistický závěr. A Miroslav Zámečník měl zase pravdu. A díky moc JJ za to, že jsi byl s náma a doufám, že se vidíme velmi brzy. Ďakujem za pozvanie. Já moc děkuju taky.